Ahoj, já jsem Steven, a asi můj příběh už znáte, jsem ten týpeček s obřím skladem banánových krabic. Nejku, tohle video je další otevíračka jedné z nich. Budu rád, když znásilníš tlačítko odběr. Takže jak je vidět, dneska bude zase banánovka. Z vrchu už je tady vidět nějaká desková hra, a takže očekávám, že by tam mohly být třeba i nějaký hračky. Je dost těžká teda ta banánovka a nebudu asi zdržovat a jdem se na ní vrhnout. Takže banánovku jsem otevřel, jak je vidět, tak tady je nějaká ta desková hra, vypadá to jak od Tofu, nebo nevím, jak se tomu říká, Tofa, to, co vyráběly deskové hry, tady jsou nějaký noviny, koukám, že tady je nějaká krabička s nějakýma odznakama nebo co, nebo vyznamenání, co vyznamenání, odznaky a tak, tady jsou nějaký papírový krabičky, ale to jsou docela lehký, uvidí, co mi bude. A asi si všechno budu teda pokládat sem na tohle místo, dám si to na stativ a vrhnu se třeba hned na tuhle krabičku. Tyjo, nebo spíš na tohle, tady nějaký zvláštní kufr. A je teda ukrutně lehký, takže očekávám nějakou bižutku nebo nevím, co tam bude. A jdem se na to vrhnout. Takže konečně mám foťák na stativu, to dáme stranou teda tu hru. Mrkneme, co je v té krabici, ty pěkně lehká, doufám, že tam nemám zámečky. Ty jo. Tady je jenom nějaký vějíř, ale čumte na něj, ty úplně luxusní. Tady jsou úplně libový ornamenty, já to musím ukázat blíž. Zavostřím to, abyste viděli ty ornamenty. Takhle vypadá a je vidět, jak je úplně prořezávaný. A vypadá to, že je dělaný z nějaký kosti, ale to muselo dát teda práci. Ještě se trošku přiblížím. Tam vidíte takovýhle prořezávání. Nevím, jestli je čínský, jestli tam jsou nějaký Číňani, nebo co to je. Ale vypadá fakt libově. Takže to chápu, že byl takovýhle nádherný vír v takový krabičce, aby se neponičil, protože je fakt vidět ta jemná práce toho prořezávání. Jo, ale luxusní. Zajímalo by mě, co je tohleto za peří, to růžový. Jestli to někdo ví, jestli to je z nějakého vzácného ptáka nebo co, tak mi to klidně napište do komentářů. Nevím, kdo má takovýhle peří, jestli to je plameňák, že by to byl plameňák, že by plameňák měl takovýhle peří, těžko říct. Ale tyjo, tohle je luxus. A dáme ho teda stranou, jdem se mrknout, jestli ještě není co tam. Jo, hele, tady je ještě jeden, ale ten už není tak hezký, ten vějíř. Je jenom takhle a je tady ještě trošku prasklej, koukám. A tohle je paličkovaný. Ale taky pěkný a myslím, že ještě taky jako docela dost funguje. Jo jo, je to prostě paličkovaný vějíř. Tak tohle mě potěšilo, tenhle box, tak to tam radši opatrně zase uklidím a jdeme na další věci. Tady asi šáhnu po téhle krabičce, která mě asi nejvíc zajímá, protože tam vidím nějaký vyznamenání a označky. Hned šáhnu po tomhle pytlíčku a můžu ten tak v rychlosti projet, co tam asi tak bude. Takhle vysypu. Tyjo, tady je odznáčku. Nějaký komunistický odznáčky samý většinou. 1. maj, 9. sjezd, no prostě komunistický zase maj. Tomáš Garrigue Masaryk. Tomáš Garrigue Masaryk, 1948, Jihlava. No. Další odznáček, 1. maj. Takovejhle odznáček. Zase něco. No. Tohle nevím, co je tady napsáno. Znovu postavení památky osvobození. Další májový odznáček. Ten Tomáš Garrigue Masaryk po druhý. A prostě komunistický označky 1. máj. Takže jdeme dál. Jdem se teď teda podívat tady do té krabičky. Řeknu na to. Koukám, že tady je nějaká sbírka odznaků. Že třeba tenhle. Za zachování cti. Taky takovejhle. To budu muset googlit, protože faleristiku moc zmáklou nemám. Tady je zase v boji proti fašismu. A tak. To dám asi víc dál od sebe.
No, že takovýhle odznáčky, to jenom rychle projedeme a na konci vám dám fotky. Další prostě medaile, odznaky. Tyjo, těch je SMB. Tady nějaká, nevím. Medaile, samý medaile. To jsou nějaký kříže vojenský. Kopolem celý. Tady je za zásluhy. Tohle nevím, co je. Taky německý. Zase medaile, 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 nějaký pistušky, medaile. Medaile, medaile za vzorný voják Týlu. To zabalená. Ale tady nějaká, nějaký cyklista, medaile za cyklista, nevím, co tam je napsaný teda. Druhý přebor 1929 z SK Český lev, nebo něco takovýho Praha. Takže takováhle cyklistická medaile. Hele, vzadu taky něco je. Něco Beroun Praha, 50 km, zajímavý. Dál, tady prostě zase nějaký medaile, vrtulníky a takové věci. Tak jsem ještě takhle vysypl. Ty vugu. No. Zbytek jsem si sem takhle ještě vysypal. Aby jsme na to koukli. Tady nějaký prostě takovýhle voják. A tak. Ty jo, ve farelisty... Prostě ve odznakách a medailích se vůbec nevyznám, ty jo, to je úplně šílený. To se musím ještě pořádně nacvičit. Hele, tady je další. Vzorný technický pracovník. Tady nějaká medaile, no neskutečný nějaký papíry a tak. Tak jsem vrhnul zase dál. No takže jdu tahat další věci z banánovky. Koukám, že tady ještě vypadly nějaký medaile. Nevím, co to je. Taky další vojenská medaile. Takže náramek s náhrdelníkem. Dál, tady něco zabalenýho. Koukám, pěkný půl litr. Takovejhle. Starej. Zajímavý. Tady možná, škoda, že tady není něco vyrytýho, třeba nějaká hospoda. To by mělo větší cenu. Ale to je zase nějaká medaile i s nášivkou, koukám. Takže takováhle. Dál jsou tady nějaký krabičky. No, takže to je jasný, vánoční ozdoby, takovýhle. Tak to jenom rychle projedem. Druhá krabička, třetí krabička, čtvrtá krabička, pátá krabička. Tady koukám, že ještě nějaká bižutérie, taková retro bižutérie, to tohle mi ani nepůjde nandat, to je tenhle divný náramek retro. Dál je tady další medaile, ještě mi pošla rukama. Tady koukám, že je nějaká krabička, už je jako úplně naditá. Koukám, že je tady docela dost hodinek. Tak to bych nechal asi na jiný video a můžeme se na to mrknout. Protože tohle by bylo nadlouho. A hodinky, ty mám prostě rád, takže třeba tam budou nějaký konečně Spartaky. Tak to čekejte u dalšího videa, to si dáme takhle stranou. A ta banánovka už je docela prázdná, ještě tam je ve spod něco takového těžkého. Takže ta banánovka už je dost prázdná. Tady je nějaký noviny, tohle, nějaká kniha, tyjo, pěkně těžká, tyjo, co to je? Takže teď jsem vytáhnul z banánovky už jakoby skoro poslední věc, že jsem tam viděl nějakou brož a je to takováhle zajímavá kniha, se zapínáním takovýmhle. Je tam něco takhle napsaného, nevím, co to znamená, tady jsou takový symboly zvláštní.
Je tam založený nějaký papír. Tak se na něj vrhnem. Tyjo, tak to jsem zvědavý, co to je za knihu. Je tady ještě vidět, jak je zaprášená. Takže jdem se na ní mrknout, tady to normálně odepnu. Tady je nějaký... Nějaká listina. Nevím, co to je. Co tam je napsanýho. Nějaký takovýhle spisy. Dáme stranu. Jsme to neponičili a mrknem se dál. Tyjo, koukejte, jak psali. Úplně rovně, zarovnaně. Hele, tady jsou i přesný datumy, co se dělo. 30. něco 1886. A takhle to jede pořád. 37. 1885. 39. 1887. A tady... Tyjo, tady jsou i nějaký vlepky prostě. Z novin. Nevím, tohle mi otevřít nejde. Bojím se, abych to neponičil. Takže prostě takhle. Hele. Prostě v obou strany. A dál už. Ale už to končí, jo. Tady už je prázdno. To je zajímavá bychle. Docela by mě zajímalo, co to je. Jako soudím, že to je nějaký hasičský sbor, protože tady je prostě helma. A tady je ta sekera. A tady je... Tohle vypadá teda jako... Klasický povoz. Nevím teď, jak se tomu říká speciálně. Ale pěkná bychla. Hrozně krásnou vazbu má. A je dost zachovala. Už teda tady na tu kaňku nebo co to je. A tady chybí, koukám, ty rohy. Což je docela škoda. Ale hezká. No a poslední věc, co jsem v té banánovce našel, tak jsem našel z kosti udělanou takovouhle brož. Koukám, že tam je asi nějaký chrt nebo co. Takže to je asi pro dnešní video všechno. Pokud by se vám něco z videa líbilo, tak mi určitě dejte vědět. Můžete mě sledovat na všech sociálních sítích, jako je Instagram, Facebook. A budu rád, když i tady znásilníte tlačítko odběr a dáte si tam zvoneček, aby vám žádný z mých videí neuteklo. Takže děkuju a čus.